Tak dobré ráno vám všem. Máme znovu před sebou další studium z listu Římanům. A za chvíli budeme konečně studovat verše 14 až 25. A musím říct, možná to nevypadá, ale je to docela kontroverzní a těžký text. Tak to jsem už hodně studoval a ve skutečnosti potřebuji ještě trochu víc času. Což je známá, že dneska máme před sebou jenom 13. verš. A nemusíte být zklamaný. Věřím, že i tohle bude povzbuzující. Tak příští týden, jak Daniel už zmínil, jsou Velikonoce. Příští pátek máme speciální bohoslužbu zde od pěti, bude to páté hodiny, bude příležitost znovu hlásat evangelium, hlásat Ježíšovu smrt, hlásat to, co pro nás udělal náš Pán. A to příležitost i pozvat nevěřící, aby taky slyšeli poprvé nebo znovu zprávu poselství o Ježíši. A dnes ráno máme před sebou Římanům. Znovu si přečtu od 7. verše, co tedy řekneme. Je zákon hříchem? Naprosto ne. Ale hřích bych nepoznal jinak. Ještě jedno. Hřích bych nepoznal jinak než skrze zákon. Vždyť o žádostivosti bych nevěděl, kdyby zákon neříkal, nepožádáš. Hřích využil příležitosti, které se mu dostalo skrze to přikázání a probudil ve mně veškerou žádostivost. Bez zákona je totiž hřích mrtev. Já jsem kdysi žil bez zákona, když však přišlo přikázání, hřích ožil a já jsem zemřel. I ukázalo se, že přikázání, které mělo být k životu, bylo mi k smrti. Neboť hřích využil příležitosti, které se mu skrze přikázání dostalo, oklamal mě a skrze mě zabil. A tak zákon je svatý. A přikázání je svaté, spravedlivé a dobré. Verš 13. Tedy to dobré mi způsobilo smrt? Naprosto ne. Ale hřích, aby se ukázal jako hřích, působil mi tím dobrým smrt. Aby se hřích skrze přikázání stal nadmíru hříšný. Nadmíru hříšný. Ještě jedno. O čem je list Římanů? Je to o evangeliu. Přesnější řečeno jde o to, jak jsou lidé zachráněni od hříchu a učiněni spravedlivými v Božích očích. Jakým způsobem můžeme být ospravedlněni? Jakým způsobem můžeme být odpuštěni? V 7. kapitole listu Římanům, verších 1 až 6, nám Pavel znovu ukazuje, proč je toto ospravedlnění nezbytné. V verších 1 až 6 se píše, že abychom byli spaseni, musíme se oddělit od zákona, který odsuzuje, a spojit se s Kristem, který zachraňuje. Musíme se oddělit od zákona, který odsuzuje a spojit se s Kristem, který zachraňuje. A proto ve verších 7 až 12 Pavel podává nutné vysvětlení. Dobře, tak musíme být odděleni od zákona a spojeni s Kristem. Tak znamená, že jsme se museli oddělit od zákona a spojit se s Kristem. Je tedy zákon skutečným problémem člověka?
A použili jsme ilustraci chlapka, který neustále překračuje povolenou rychlost, dostává stovky pokut a když se zastaví policie, řekne: pane policisto, já za to nemůžu, je to zákon. A Pavel říká, problém náš není, problémem není zákon, ale hřích. Problémem není zákon, ale hřích. A přestože nám zákon zjevuje Boží vůli a ukazuje nám cestu spravedlnosti, nakonec se náš hřích ještě prohlubuje, protože zákon nám říká, co máme dělat, ale my děláme co? Přesný opak. Protože problémem není zákon, ale hřích. Potom vyplývá z toho další otázku. Jestliže hřích používá zákon k tomu, aby v nás vyvolal další hřích a přivedl nás k hlubšímu odsouzení, stalo se pak viníkem to, co je dobré? To je otázka v 13. verši. Tedy to dobré mi způsobilo smrt? Chce tím říci, že pokud hřích využil zákona skrze mou padlou hříšnou přirozenost a způsobil mě odsouzení kvůli mé neposlušnosti, je tím zákon sám vinem mou smrti? Jestli hřích používá zákon, aby v nás vyvolal další hřích a přivedl nás pod odsouzení, není viníkem zákon? To jako s podřezlým, který u soudu říká, já jsem svou ženu nezabil, to udělala zbraň. Pavel říká, v žádném případě naprosto ne. Ale hřích. Aby se ukázal jako hřích. Aby se poznalo, co je hřích. Abychom pochopili, jak co to je hřích? Působil mi tím dobrým smrt. Hřích ve mně slyšel příkazy zákona a vyvolal ve mně neposlušnost až ke smrti. Zákon mi říkal, co nemám dělat a já jsem udělal, co jsem neměl. Zákon mi řekl, co mám dělat a já jsem neudělal to, co jsem měl udělat. A výsledek, aby se hřích skrze přikázaný stal nadmíru hříšný. Abychom pochopili, jak hříšný je hřích. Jak hříšný je hřích. Nejde o to, že nyní hřešíte nebo hřešíme více kvůli zákonu, ale o to, že nyní hřešíme s plným vědomím svého hříchu. Teď fakt chápeme, co děláme, když hřešíme. Protože máme Boží zákon. Máme příkazy, máme zákazy. A můžeme o tom ještě přemýšlet. Vyrůstáš v ateistické rodině, nemiluješ Boha. A jak už víme, když člověk nemiluje Boha, má ty důsledky ve své životě, ve svém životě. Nemáš kvůli tomu dobrou rodinu? Hádáš se s rodiči, hádáš se s tvými sourozenci? Tvoje rodiče se hádají, tvoje rodina používá pánovo jméno nadarmo, tvoje rodina sleduje nemorální filmy, nemorálnost, tvoje rodina miluje svět a nenávidí Boha, který ho stvořil. Všech těchto říků se dopouštěl od mladí. A kvůli tomu, že jsi měl svědomí, tak si věděl, že něco není správný, něco špatného je v tebe, v tobě. A potom v práci si potkal někoho, nebo potkal si spolužáka. Ten spolužák, ten kamarád ti dal Bibli. Z zajímavosti si začal i číst. Četl si o tom, jak Bůh všecko stvořil. Četl si o tom, že tě Bůh stvořil ke svému obrazu a dal ti hodnotu, zodpovědnost
abys žil tady na zemi, jak on určil. Ty jsi četl o tom, jak jsi směl milovat Boha, jak jsi směl chovat vůči Bohu a chovat vůči ostatním, jak jsi měl sloužit, jak jsi měl si vážit svých rodičů, protože Bůh tebe stvořil skrze ně. Jak jsi měl milovat ty kolem sebe. A ty jsi četl Boží zákon, ty jsi četl jeho příkazy, ty jsi četl jeho zákazy. A co jsi potom řekl o sobě? Tak jsem skvělý člověk. Boží zákon potvrzuje, že jsem spravedlivý, že jsem svatý a že jsem dobrý. To je, co se stane? To je, co se stalo? Každý z nás chápe, nebo jestli správně chápeme, jestli jsme fakt četli ten Boží zákon. My jsme viděli opak. My jsme viděli, že jsme daleko horší, než jsme pochopili. Jsme rozuměli tomu, že hřích je daleko hříšný, než jsme pochopili. Boží slovo nejenže říká, že nejsmíme krást to, co patří někomu. Ale Boží slovo říká, že nemůžeme toužit po tom, co další má. Čteš ty Boží příkazy, zákazy a začneš si uvědomovat, že každá myšlenka, motiv, úmysl, slovo a čin ve vašem životě je buď přímo hříšný, nebo je hříchem poskvrněn. A ať se snažíš sebe víc, ať pracuješ sebe víc, ať chodíš do kostela, čteš Biblii, nebo se snažíš změnit svůj život, nic nezabírá. A čím více čteš, co zákon přikazuje, tím více se vidíš ve světle Božího zákona, že jsi úplně černý, úplně hříšný a naprosto ztracený a naprosto neschopný poslouchat to Boží slovo, ten Boží zákon. A Pavel říká, že to je přesně, co Boží zákon dělá. Zákon byl dán proto, abychom viděli hříšnost hříchu, abychom viděli, jak hluboce a naprosto jsou naše srdce plná hříchu. Že ten Boží zákon je jako rentgen, který nám ukazuje to, co je vevnitř. Že člověk vidí, ano, já mám nějaký problém, jako cítím se něco, jako vím, že něco se děje v mně, ale já nemám tu schopnost vidět. A Boží slovo přijde jako rentgen a odhaluje a ukazuje na ten problém, co máš vevnitř. Co přesně působí tu bolest, tu vinu, tu nešťastnost a prázdnotu. A Boží slovo, Boží zákon odhaluje, že každý člověk má v sobě rakovinu duše. Že stádium každého je terminální. Hřích zabíjí, hřích ničí. A teď jsme připraveni na nejdůležitější otázku tohoto textu. Jestliže zákon zjevuje hřích, odsuzuje hříšníky a je dokonce nástrojem jejich smrti v rukou hříchu. Jestli zákon odsuzuje, jak může zákon zachránit? Zákon není schodištěm do nebe. Není to zlaté, tříptivé, široké, pletové schodiště dané Bohem, který říká tudy do Božího království, udělej to a žij, poslouchejte a získejte život. Když jsem se díval na ten text, tak jsem začal přemýšlet, potřebujeme se dívat na to z jiného pohledu. Co znamená toto myšlenka žebříku do nebe nebo skouriště do nebe?
proč je takzvaný hřebřík nebo skouriště nebo takzvané náboženství, které nás vede k Bohu. Proč jsou takové věci vůbec podle člověka potřebné? Odkud přichází taková myšlenka? Pokud potřebujeme chodit po hřebříku a pokud potřebujeme najít nějakou cestu k Bohu, to znamená, že jsme oddělení od Boha. Že jsme upadli. Že náš vztah s Bohem je zrušený. Že je mezi námi propast. Ale zdá se, že se to nikdo neuvědomuje. Málo kdo si položí otázku, proč je vůbec skoriště potřeba? Proč je člověk oddělen od Boha? Proč má člověk vůbec hledat Boha? Proč člověk tápe ve tmě? Proč každý národ se snaží si vymyslet vlastní schody a náboženství a říkat, tohle je cesta k Bohu, udělej to a najdeš ho. Stan se členem tohoto náboženství a poznáš ho a dodržuje toto pravidla a dostanete se k Bohu. Proč lidé trápí myšlenky na smrt? Proč lidé jsou beznadějní, když umírají ohromený nevědomosti o tom, co bude následovat? Proč je člověk ztracen? Proč je člověk oddělen? Kvůli hříchu. Adam a Eva byli vyhnáni. Kvůli hříchu. Kain byl poslán do pustiny kvůli hříchu. Potopa zničila celý svět. Celý svět. Muže, ženy, děti, kvůli hříchu. Síra spálila Sodomu a Gomoru kvůli hříchu. Davidovo dítě zemřelo kvůli hříchu. Tento svět bude celá spálen a zničen kvůli hříchu. Tento celý svět, tento celý národ je rozbitý a v chaosu, ztracený kvůli hříchu. Státy, města, vesnice, obce, rodiny, manželství, muži, ženy, děti, úplně zničený, protože jsou úplně oddělený a jsou úplně v temnotě. A chodí v temnotě beznadějné. Proč lidé, kteří začínají láskou, končí nepřátelstvím? Proč se z přátel stávají nepřátelé? Proč členové církve začínají s láskou jeden k druhému a končí proti sobě? Protože hřích odděluje, hřích ničí, hřích kazí. Proč je takovej bod tak důležitý? Protože zákon není cesta zpět. Zákon není cesta zpět. Není cesta zpět k Bohu. Není vyřešení největšího problému na světě. Lidé chtějí z Božího zákona udělat skoriště do nebe. Chtějí věřit, že se díky zákonu mohou stát nadmíru dobrými. Chtějí věřit, že díky poslušnosti zákona se mohou stát spravedlivými a svatými a vystoupat po skoriští spravedlnosti do Boží přítomnosti. A Bible říká, že Boží slovo dělá přesně opak člověka. Odsouzuje ho. Ze skutku zákona nebude před ním ospravedlněn žádný člověk. Neboť skrze zákon je poznaný hříchu, je poznaný to, co nás odděluje od Boha a co ničí celý svět a co ničí každého člověka. A proto je to nejčernější ironie ze všech. Když se lidé pokoušejí udělat z Božího zákona skoriště do nebe, když Boží slovo je cesta do pekla. Boží zákon je spíš cesta
Musíme si vzpomenout na to, co udělal Izrael, když Bůh dával Mojžíšovi desátero. Bůh, když dával Mojžíšovi zákon, Izrael si udělal zlaté těle a nazvali ho Jahvem. Ne, že stvořili další modlu, ale oni si udělali zlaté těle a říkali, to je náš Bůh. Náš Bůh je kráva. Stvořitel vesmíru je kráva. Svrchovaný Bůh prostoru a času, Bůh, který nás stvořil ke svému obrazu, je kráva a poklonili se. A své rouhání oslavili vínem a obřími orgiemi. Bůh řekl Mojžíšovi, aby se stoupil dolů a když Mojžíš viděl ten výsměch, byl tak naplněn rozhořčením, že schodil samotné desky zákona, rozbil je a přikázal mužům svatosti, aby vstoupil do tábora a hříšníky pobili. A pak musel Mojžíš tabulky znovu vytesat. A co se stalo? Tentokrát Izrael poslouchal. Tentokrát byli poslušní. Tentokrát poslouchali. Tentokrát vstoupili po žebříku do nebe, po zákonu do nebe. Země se otevřela, mnohé z nich pohltila zaživa do Šeolu. Protože zákon odsuzuje. První list Timoteovi 1:8-10 říká, víme, že zákon je dobrý, když ho někdo užívá náležitě a je svědom toho, že zákon není dán pro spravedlivého, nýbrž pro lidi nespravedlivé a nepoddajné, bezbožné a hříšné, pro lidi nesvaté, světské, pro otcovrahy a matkovrahy, pro vrahy vůbec, smilníky, lidi praktizující homosexualitu, únosce, lháře, co ještě jiného se příčí zdravému učení. Jinými slovy, není většího šílenství, než si myslet, že právě zákon, který odsuzuje, se někdy stane naším spasitelem. Že nás někdy ospravedlní před Bohem, že se někdy postaví po našem boku před Boží tvář, že zákon bude stát vedle mě a říkat, Markus je spravedlivý, Markus je úžasný, Markus je dobrý, Pavel je dobrý. Pokud budeme mít zákona, zákon jako právníka, jsme úplně ztraceni. Protože Boží zákon odhaluje to, co je ve skutečnosti v nás. Odhaluje každou myšlenku, každý motiv, každou hříšnou touhu, každé hříšné slovo a každý hříšný čin. Není nic smutnějšího, než když si někdo celý život myslí, že je na cestě, která vede do nebe a přitom je na cestě, která vede do pekla. Na podzim jsem jel do Lovosic přes Slany. Ta mlha byla nesmírně hustá. Najel jsem na dálnici, jel jsem asi 30 minut. Začal jsem si říkat, nepamatuješ si, že by Lovosice byly tak velké. Velké budovy. Velké paneloky. Pak jsem si uvědomil, že nejsem v Lovosicích, jsem v Praze. Ztratil jsem se v mlze a celou dobu. Fakt jsem si myslel, že jsem na cestě do Lovosic a jsem skončil v Praze. A tak je to s mnohými.
Myslí si, že náboženství je cesta do nebe. Že zákon je cesta do nebe. Že příkazy, zákazy. Že jejich dobré skutky, že ty věci mě vedou do nebe. A nevědomují si, že cesta, po které jdou, je vede do jámy věčné černé temnoty. Protože zákon není cesta k Bohu. Skutky zákona nemůžeme být spaseni. Co má člověk proto dělat, když vidí hřích ve svém životě? Co má dělat člověk, když cítí svou vinu? Co má člověk dělat, když vidí hříšnost svého hříchu? A vidí teď, že je úplně ztracený a úplně neschopný poslouchat Boží zákon. Co má dělat? Tak on má chápat ten hlavní účel zákona. Hlavní, poslouchejte mě, hlavní účel zákona není ani soudit. Účel zákona není vést člověka do nebe. Účel zákona je vést člověku kam? Ke Kristu. Abychom pochopili, že naše spása je v Ježíši. Jak Mojžíš vyvýšil hada v pustině, tak musí být vyvýšen syn člověka. Proč? Aby každý, kdo v něho věří, měl život věčný. Neboť Bůh miluje svět, že dal svého jediného syna, aby žádný, kdo v něho věří, nezahynul, ale měl život věčný. Koloským 3, 21 až 24, nebo kdyby byl dán zákon, kdyby byl mocen obživit, byla by spravedlnost v skutku ze zákona. Avšak písmo uzavřelo všechno pod hřích. Proč? Aby poslal každého do pekla, ne aby bylo dáno zaslíbený z víry Ježíše Krista těm, kdo věří. Dokud nepřišla víra, byli jsme hlídáni pod zákonem, uzavírány pro vinu, která měla být zjevena. Takže se zákon stal naším vychovatelem ke Kristu, abychom byli ospravedlněni z víry. Aby Ježíš nás ospravedlnil. Aby Ježíš nás zachránil. Zákon nás znovu a znovu a znovu odkazuje na to, kdo jsme. A ukazuje na to, že jediná naděje hříšníků je Ježíš Kristus. Zákon není schodištěm do nebe Ježíše. Zákon není prostředkem k našemu ospravedlnění Ježíše. Zákon neobsahuje moc spasit Ježíš, ano. Zákon neodstranuje hřích Ježíš, ano. Zákon neodpouští Ježíš, ano. Zákon neudělej milost. Neospravedlňuje, neočišťuje, neposvěcuje, ani neoslavuje. Ale co Ježíš? Ježíš dělá všechny ty věci. Zákon nedává hříšníkům moc poslouchat Boha. Ježíš ano. Zákon není to, co nás udržuje a drží na věky věku, ale Ježíš ano. Zákon není hoden našeho úctívání, ale Ježíš je. Zákon za nás nepoložil svůj život, nevzal na sebe naše hříchy, nevzal na sebe tělo, nedal své ruce a nohy, aby byl ukřižován, nepil kalich Božího hněvu. Ale Ježíš udělal všechny ty věci pro nás. A proto zákon říká, podívej se na Pána, podívej se na Ježíše. Podívej se na mě, podívej se do zákona a uvidíš znovu svou hříšnost a to musí tě vést zpátky ke Kristu. Potřebuješ odpuštěný.
hříšníci potřebují dvě věci. Potřebují odpuštění a potřebují moc. Potřebují odpuštění svých hříchů. Potřebujeme odpuštění, protože i dnes ráno jsme ještě neposlušní. Nespravedliví. Ale to nestačí. Protože pokud nemáme tu moc, tak stejně odejdeme a nebudeme poslušní. Ale Ježíš nám dal tu moc. Ježíš nám dal tu moc. Svou smrtí, svou krví prolitou za nás nabízí odpuštění našich hříchů. A nabízí neustále svou moc, abychom mohli poslouchat Boží slovo i zákon. Jestliže žijete podle těla, je vám souzenou zem žít. Jestliže však duchem usmrcujete činy těla, jestli však mocí Ducha Svatého umrcujete činy těla, budete žít, neboť všichni tí, kdo jsou vedení Duchem Božím, jsou Boží synové. Proto spása je nalezena kde? V Ježíši, v Pánu. A i růst v posvěcení. Růst v posvěcení je nalezen kde? Ne v zákoně, ale znovu v Kristu. Já jsem, říká Ježíš, já jsem ta vinná reva, vy jste ratolestí, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit nic. Ježíš Kristus nám dává moc ke poslušnosti. 2. list Timoteovi 2:1. Ty tedy, můj synu, posilují se v milosti, která je v Kristu Ježíši. To je úžasný příkaz. Posilují se v milosti, která je v Kristu Ježíši. Milost posiluje, evangelium posiluje. Evangelium pomáhá, schopnuje. Efeským 6:10, nakonec, moji bratři, posilujte se v Pánu a v převaze jeho síly. Rosteme, posloucháme jenom díky Kristu, jenom skrze Kristu. Můžeme se řídit Božím zákonem, nebo pokud s takovým jazykem nesouhlasíte, zopakují vám starozákonný přikázají, který opakuje sám nový zákon. Milujte Boha celým svým srdcem, celou svou duši a celou svou myslí. Milujte své blížní se stejnou péčí, starlivostivostí a ohleduplností, s jakou se staráte o svůj vlastní život a čelo. Jak? Svou moci? Ne. Nyní jsme však od zákona odsvobozeni, protože jsme zemřeli tomu, co nás svazovalo, takže sloužíme v novosti ducha. Posloucháme, protože konečně můžeme. Co řekl Pavel o každé potřebě poslušnosti a o každé obtížné situaci, které jsme povoláni čelit. Můžu dělat všechno skrze Krista, který mě posiluje. Všecko mohu. V tom, který mě posiluje. V Kristu, který mě posiluje. Proto posloucháme. Protože můžeme. A poslední důvod, proč posloucháme. Posloucháme, protože chceme. 2. Korinským 5:14-15, neboť Kristova láska nás váže, když jsme usoudili toto, protože jeden zemřel za všechny. Jeden muž za nás zemřel.
Jeden muž. Kázání je tak těžký, protože každou neděli ten kazatel se snaží znovu a znovu ukazovat na Krista, ale jsme slepí. I ten kazatel je slepý. I ten kazatel potřebuje své vlastní kázání, aby se díval na Krista. Ale já se těším, až kazatele bude úplně nejnudné, úplně nepotřebné, že budeme ho vidět na vlastní oči. Už nebudeme hodit vírou. Už nebude potřeba jít znovu a znovu, nebo vzít chléb a víno a prosit Pana, moje víra je slabá, obnov mé srdce, obnov mou mysli, obnov mou mysl. Proč? Protože ho uvidíme a budeme v jeho přítomnosti. A slabý kazatel nebude potřebný. Tak pokud tvoje víra je slabá, pokud nežiješ v poslušnosti, pokud nežiješ z lásky ke Kristu, co máš dělat? Máš se dívat na Krista. Máš se dívat znovu na toho jediného muže, který zemřel za všechny lidi tady na kladně, v tomto sboru a ve sborech po celém světě. Nemáme se více snažit. Nemáme se podřídit zákonu. Musíme se dívat dnes ráno, dnes odpoledne, dnes večer na Ježíše Krista. Jak první list Janův 3:2 říká, víme, že až se zjeví, že až se vrátí ten, kdo za nás zemřel, budeme mu podobní, protože ho uvidíme takového, jaký je. Pojďme se modlit. Pojďme reagovat na tu Boží lásku, na Kristův kříž, na evangelium. Prosím dva nebo tři z vás, abyste reagovali. Možná minulý týden jsi s ním měl možnost. Teď je možnost reagovat. Se sporem chválit Ježíše. Pojďme.
Pane Bože, chápeme z toho, co jsme četli dnes ráno, co jsme studovali, že růst vychází z milosti, z evangeliu. Pane, víme, že v mnozí církvích jsou kázání, která jsou soustřední na to, co má dělat člověk. Jestli je to dělají to schválně nebo ne, zdůraznují znovu a znovu příkazy, zákazy, to, co musí dělat člověk, tohle a tohle a tohle, a potom ti lidi jsou úplně bez naděje. Pane Bože, náš problém stále je naše hříšnost, naše neposlušnost. Že jsme v procesu. A proto před tebou stojíme spravedlivě, ale prakticky jsme ještě neposlušní a hříšní. Já se modlím za tento sbor, abychom se dívali, abychom se soustředili na evangelium. Modlím se a prosím tě, abys nám otevřel oči, abychom pochopili líp a víc to, co Ježíš Kristus pro nás udělal. A modlím se, Pane, aby ti lidi rostli ve svatosti a rostli ve poslušnosti kvůli milosti. Modlím se, aby každý z nich měl velmi intimní, těsný, osobný vztah s tebou. A aby každý se učil, jak se posilovat v milosti. A modlíme se, Pane, za další sbory. Modlíme se, aby ty české církve kázali evangelium. Modlíme se, abys obnovil tento celý národ, abys nám dal znovu člověka jako Husa, jako Miloš Kroměříže, jako Jeronymím z Prahy, abys připravil znovu silné kazatele tady v Čechách, který budou silně hlásat o hříchu a sile, hlásat to řešení v Ježíši Kristu. A prosíme tě, abys pokouřil tento národ, abys pokouřil ty lidi, abys jim otevřel oči, aby viděli, kam jdou. A aby viděli, co Ježíš Kristus udělal na kříži pro hříšníky. Modlíme se v jeho jméno. Amen.